Tak čau lidi, dneska si poslavím dom. No, dom, kurňa. No pozdrav. Tak čau Když lidi. teďka hraješ ten Minecraft na mém kanále, no můžeš. No tak čau lidi. Tak jak se máte, tak dneska natáčím na Výšovým, u Míši, moja kámoša. Já si jdu ještě pro věci. Takže čus lidi, můj kámoš natáčí Minecraft. První video ze hry Minecraft na můj kanál, no. No tady tohle si postavil Michal. To jsem si postavil já. My si uděláme takové městečko. Já si jdu ještě pro krum. Vypli jsme si moby, protože ty by nám tady překážely. Už má všechno diamondový. To je borec. Můžu si nasadit tady to brnko? Jo. Kousek toho brnka, dobrého. Vidíte, tohle jsem já. Když já to nechtěl, tak jsem já to chtěl, tak to mám. Tak jdem. A uvidí se. Uvidí se, jak mi bude sednout ten dom. A my si ještě dneska dáme challenge sami. Ano. Bez prcka, doufám. No, já bych chtěl s prckem, ale když Míša řekl bez, tak... Já jsem natáčel včera s prckem. No, Míša mi to ukazoval. No, jsem tam mluvil trošku patichu, mi nešlo rozumět. Takže je to trochu takový zamotaný. A navíc jsem si řekl, že tak když doma mám ten čarovňák a nemůžu můžu natáčet, ale nevím, jak se to dělá na YouTube, tak si trochu zahrajem u Míši. A bejam.